zdravím zase po dlouhé době takhle na videu. Já totiž dneska vyrážím na takový dámský víkend s mamkou a říkala jsem si, že bych mohla zase udělat vlog, protože jsem dlouho nenatáčela a jedu do Rakouska, do Termela, kde jsou lázně, jmenuje se to Silent Spa. A potom druhý den se přesouváme do Mikulova, kde jedeme do Ormova dvora. Takže jsem si říkala, vezmu mobil, natočím něco, ať máte třeba nějaký tipy, kam vyrazit takhle za hranice nebo po Čechách. Tak jo, beru baťoch, běžu na nádraží a mamka mě nabírá v Brně. Z domu jsem vyrážela asi o 2:30 a jela jsem tramvají na hlavní nádraží. Vlakem jsem dojela až do Brna, kde mě vyzvedla mamka. Pak už cesta trvala zhruba hodinku. Mamka řídila a já jsem se kochala krajinou. Tak, tady už jsme před hotelem Termela, kde jsme se šli ubytovat a potom samozřejmě vyrazili do sauny. Tak, tady máme už župany. Za chvíli půjdem do spa. Tady je balkon. Krásně svítí sluníčko, tak už se těším. Televize a ještě koupelna. Krásná, obrovská vana. Akorát pro dva. Čau. No a samozřejmě minibar, že jo. Ten je důležitý. A už tady máme něco na začátek naší dvoudenní malý dovolený. Takže to nachladíme a po večeři si dáme. Večer už jsem nic netočila a tohle už je ráno na terase, kde jsme si dávali kafe a ovoce. A tady už v županech vyrážíme do Silent Spa. Tímhle tunelkem jsme se z pokoje přímo dostali do hotelového wellness. Silent Spa byla možnost celodenního občerstvení. Tak za mnou už je hotel. My teďka už jsme se zbalili a jedeme do Mikulova, kde budeme, nebo respektive kousek k Mikulovu, kde budeme přespávat v Lormově dvoře. Zítra si projdeme, ježiš, já vypadám teda po tom Silent Spa. Dneska tam máme večer otevření sklípku a zítra se projdeme po Mikulově, možná se zastavíme ještě v Brně. Uvidíme, jak to stihneme, jak se nám bude chtít, protože v Lormově dvoře je bazén, takže možná se spíš plácneme k bazénu, když bude hezky, uvidíme. No, za mnou tamhle je hotel a bylo to super, bylo to moc příjemný. Když jsme přijížděli do Mikulova, tak mě naprosto dostala ta krajina. No, podívejte se sami. Tak a teďka jsme dorazili už do Lormova dvora v Mikulově. Tak vám zase udělám takovou malou prohlídku našeho apartmánu. To tady je naprosto krásný v takovém tom starým designu. To jsou kamenný kamna. Tady se jde do ložnice, kde máme teda nádherně povlačeno. A za chvíli vyrážíme do sklípku na večeři.
Tak tady v restauraci Sojka jsem teďka měla úplně ty nejlepší líčka, který jsem kdy jedla. A pak jsem ochutnala ještě od mamky paštíku a ta byla taky božská. Takže pokud budete někdy v Mikulově, tak doporučuji sem zajít. A tady už jdeme do sklípku, kde bylo ten večer otevření, takže jsme si dali lahvinku bílého vína. A tady se díváte na výhled právě z tohohle sklípku. Dobré ráno, já vás zdravím z Mikulova. Teďka jsme se probrali, ne teda bazénem, i když to by bylo taky fajn, protože je docela studený a jo, a je v něm slaná voda. A teďkon se s mamkou vyrážíme na snídani a po nějakém hledání a googlování jsem vybrala bistro Cook. Takže jsem docela zvědavá, protože to hodně lidí chválila a včera jsme kolem toho šli a vypadalo to fakt dost dobře. Takže vám to sem pak určitě natočím. Mamka si dala chleba s kozím sýrem, sušenými rajčaty a pestem a já chleb s tvarohem, pažitkou a solí. Pak jsme si šli projít areál zámku. Ráno to mělo tu výhodu, že tam nikdo nebyl. A tak jsem se mohla kochat tímhle nádherným výhledem. Pak jsme se přesunuli do Brna, kde se mamku vzala do kavárny Skok. Moc se nám tam oběma líbilo. A tady jsem hledala kavárnu Praha v Brně. Bohužel byla zavřená. Tak jsem si pro zmrzenu došla k Božskému kopečku. A neprohloupila jsem. Byla vynikající. A tohodle koně jsem prostě mamce ukázat musela. Byla sranda, jak se tomu ty lidi pořád smáli a nevěřili vlastním očím.